Právě se nacházíme na Pálavě a soustava místních jezer je pro mě srdcová záležitost, stejně třeba jako Vltavská kaskáda z těch českých revírů. Já jsem tady byl poprvé, to už je možná 20 let, byl jsem se tu jednou podívat za kamarádem, který chytal na šestce. A pak jsem tady nějakou dobu nebyl a trošku víc jsem začal jezdit před těma 15-16 lety zhruba. Pak jsem na to trošku zanevřel tady na tu pětku, protože jsem propadl trošku v té době kouzlu těch francouzských jezer velkých a věnoval jsem se hlavně zahraničním revírům. Ale před nějakýma 10 lety jsme vlastně s kamarádama tady na tu moji loď začali jezdit na sedmičku, která mě se osobně líbila nejvíc, protože je nejvíc přírodní. A jak je nejstarší, tak jsem si říkal, že tam budou být třeba největší ryby, nebo že tam bude pár těch starých původních kaprů. Měli jsme tam, myslím si, celkem slušný úspěchy na tu vodu. Chytali jsme kapry 18-19 kilo, spoustu ryb mezi 12-14 kg. Ale taky jsme chytli hodně malejch. Nebyla výjimka, že jsme chytli za víkend třeba okolo 100-120 kaprů, ale ten váhový průměr byl trošku někde úplně jinde. Řekl bych, že teď nazrál čas už, že jsem dostal chuť tady na tu pětku a uvidím. Tohle je taková první poznávací výprava. Jsme tu s kamarádem s Rostou na 4 dny. Jedeme to spíš mapovat. Sedli jsme si na čistý místa. Myslím si, že v posledních letech se tady hodně namnožily ty škebličky, ty slávky a veškeré ty vásky, jako jsou pařezy, klacky, ale i běžně dno je obalený prostě těma škeblema. A je docela problém tady tu rybu vytáhnout, takže my to teď zkusíme na čistém místě. Našli jsme si velkou plochu rovnou, jsou tu pouze takový prohlubně 20-30 cm hluboký. Je tu taky, jsem tam nějaký pařez, ale myslím si, že ta ryba tudy určitě bude proplouvat. Má tady klid, kus od toho břehu a uvidíme. Věřím, že se dočkáme nějakých pěkných kaprů a nebo to případně zmapujeme pro příště, projedeme to tady a vytipujeme nějaké místa, kam bychom si sedli v příštích výpravách, protože mám chuť se tady tomu trošku pověnovat. Myslím si, že jezdili jsme dlouho do zahraničí, než bychom na zahraničí úplně zanevřeli, to nemáme tam pár krásných vod, na kterých se vracíme, protože se nám tam prostě líbí, má to fantastickou atmosféru, ale tady ty Pálavské jezera jsou s tím naprosto srovnatelné a konkrétně si myslím tady pětka, že jsou tady stejně velké ryby jako třeba ve Francii nebo v Itálii. Pro tuhle první poznávací čtyřdenní výpravu jsem záměrně zvolil čistý místa. Většina kamarádů a i známých, co tu chytá, tak se motá okolo koryta, okolo vrát a prostě okolo míst, kde jsou nějaké vásky. Ale v těch váskách samozřejmě je velká ztrátovost těch kaprů. A já jsem přesvědčený o tom, mám tyhle ty zkušenosti z nějakých 20 let, co jezdím ven, prostě na velký zahraniční vody, že ty velké ryby se vyskytují i na úplných rovinách, kde vásky nejsou. Takže na to bych se chtěl tady teď zaměřit ty 4 dny. A co se týče nástrah, rozhodně na vodách, které jsou takhle plné potravy, jako je Pálava, je to opravdu plný škeblí, večer se tady líhnou pakomáři a všech možných hmyz, které ani neznám, tak na těchto těch vodách bohatých na přírodní potravu skvěle fungují HNV nástrahy. HNV nástrahy mají vysoký obsah živin, jsou pro kapra velice dobře stravitelní a dodávají mu spoustu živin, takže jsou pro ně velice atraktivní. Já bych tady teď pro tuhle výpravu, my máme několik těch nástrah v nabídce, ale já bych si tady nejdřív chtěl vyzkoušet prostě naši osvědčenou pecku a to je Biosquid, který mi přinesl opravdu desítky a desítky obrovských ryb ze zahraničí. Druhou takovou věc, kterou tu máme, je Benzin Fish lososem, který mi přinesl taky nádherný ryby, i když třeba hodně na řekách, ale i na stojákách. Je to prostě taková trošku selektivní nástraha, dokáže to docela selektovat menší ryby a vyhledávají větší ryby. A pak tady mám takový poloviční HNV s vysokou atraktivitou a to je naše dneska nejprodávanější bojlí seafood Česka Česnej, který chytá kapry prostě po celé Evropě a třeba loni jsme s tím vyhráli závod na Zemplínský šíravě úplně fantastickýma úlovkama. HNV bojlí vlastně díky svému složení, který je složený hlavně z rybích produktů, ale i ostatních mořských produktů, jako jsou mušle, jako jsou olihně, kraby, kryl a podobně, vydávají silný potravinový signál do okolí
a tu rybu láká. Samozřejmě, že háňové nástrahy jsou o něco vyšší než třeba klasický atraktivní bojlíz, který jsou založený na uhlohydrátech a třeba ptačích zobech, ale další výhoda těchto háňové nástrah je, že s nima můžete krmit podstatně míň, než třeba s těma atraktivníma nástrahama, které jsou založený na esencích a na sladidlech. Já, co mám zkušenosti, tak stačí třeba úplně poloviční dávky, někdy i třetinový. Moje taková oblíbená krmná kampaň je, že krmím k nástraze 2 až 3 hrsti. Víc prostě ne, jde o to, aby ta nástraha toho kapra přilákala do toho místa a aby prostě byl chytatelný. Když někde nakrmíte těchto nástrah hodně, ty kapři tam budou jezdit, budou je samozřejmě sbírat, ale třeba pak taky odjedou a vy ho nechytnete. Takže důležitý je i odhadnout to správné množství krmení, jak říkáme, jak tomu používám 2-3 hrsti a pak takový speciální pelety, které jsou na podporu trávení kaprů a na podporu chuti kaprů k jídlu. A druhá věc, že první záběr už je ten. Vypadá to na úplně nějakou velkou rybu, ale uvidíme, až se přiblíží. Přece ne, je to odhozený nějakých 100 metrů, že to úplně není poznat. Tak jsme zpátky po prvním záběru, byl opravdu rychlý a to je to, co je nejdůležitější, když jedete na velké plochy a tohle to je velká plocha, pokud dobře si to pamatuju, myslím, že to má 1600 hektarů a to už patří opravdu k velkým jezerům v Evropě. A nejdůležitější věc je správně rybu lokalizovat. Můžete sedět třeba týden, 14 dnů na místě, kde ty ryby nejsou, sedíte tam úplně zbytečně, protože i když budete mít sebelepší bojlí, budete mít dokonalý návazce a techniku za 10 000, možná 100 000, ale nebudou tam ty kapři v tom místě, tak nechytíte nic. Takže nejdůležitější a na prvním místě je vždycky lokalizace kapra. Na druhý místo já dávám nástrahu a to, jak jsem se zmínil, rozhodně upřednostňuji HNV nástrahy kvůli tomu potravinovému profilu, který má. Ty nástrahy HNV v podstatě propagovali už Angličani jako Fred Wilton před 20, 25, 30 lety. A tenkrát byly založený hlavně na mléčných proteinech, jako je kasein, jako je lactalbumin, jako jsou kaseináty a další produkty, ale postupem času, jednak i díky vysoké ceně těchto produktů, tak i hlavně kvůli tomu, že jsou podstatně účinnější ty živočišné, se přešlo spíš na ty živočišné věci, a to buď v práškové formě, nebo i v tekuté formě. To je asi k tomu, k té teorii všechno. Já bych ještě chtěl říct, že na stejné teorii nebo na stejné bázi je založený náš aminopower, který je vlastně tekutý HNV, když to velmi zjednoduším. A s tím právě boostruju ty pelety. Ty pelety nejradši používá mix 3 typů pelet a to jsou betainové pelety. Pak jsou to pelety, které podporují chuť kaprů k jídlu. Dráží vlastně jejich chuťové buňky, které mají v tlamě, aby žrali, ale zároveň i aby dobře trávili. A pak jsou to takový speciální kapří peletky, které třeba na rozdíl od halibuty, které jsou hodně používané, neobsahují tolik oleje a jsou pro kapry podstatně zdravější a atraktivnější. Ty halibut pelety, když se používají ve větším množství, jsou pro kapry nebezpečný, protože mají vysoký podíl oleje a těm kaprům to prostě nedělá dobře. Co se týče lokalizace kaprů a jejich výskytu na těchto velkých jezerech, tak samozřejmě je to někdy velice složitý, zvláště pokud je tam třeba kaprů málo, ale já se snažím vyhledávat jiný místa než většina lidí. Opicí fuč, feska, česnek a ananasová plovka. Tak jdeme pustit. Co se týče lokalizace kaprů na velkých jezerech, jako je třeba tady Pálava, tak někdy to může být složitý. Většina lidí, co vím, chytá okolo koryt a třeba na nějakých lavicích okolo koryt, ale co já mám zkušenosti z velkých jezer ze zahraničí, tak tyhle ty lavice a koryta někdy jo, ale lavice většinou nebývají úplně ideální pro velký kapry, protože jednak jsou hodně chytaný, chytá na nich většina rybářů a taky co já mám zkušenosti na vrškách těch lavic, většinou berou ty menší ryby.
A pokud se chci zaměřit na ty velký, většinou si vybírám buď teda místa pod těma lavicema, vlastně v těch nejhlubších místech, anebo to, co mě se osvědčilo nejvíc, jsou ty prohlubně na rovných plochách. Myslím si, že jsou to takový spižírny, že se v tom usazuje potrava. Viděl jsem kolikrát třeba spuštěnou vodu, velkou přehradu. U zahraničí je to běžný, že vypouštějí na zimu třeba o 10, o 15 metrů na výšku, na sloupce. A pak se dá dobře prohlídnout to dno a vidíte právě v těch prohlubních buď zbytky škeblí, raků a podobně. Takže v těch prohlubních jsou určitě tyhle ty všichni živočichové, který vlastně kapři vyhledávají jako potravu, hlavně velký kapři. Co se týče krmení a nástrah, tak k zakrmování používám normální běžný bojlízy HNV, jako je Biokra, Biosquid, Bioenzym, ale taky GLM Enduro, který je vlastně na mušlík složený. A jako nástrahu používám extra tvrdý, a to z toho důvodu, že na vodách, kde je málo kaprů, potřebuju, aby ta nástraha, to místo, kde chytám, bylo nerušený, klidně třeba 2 dny, 3 dny. Stalo se mi, že jsem měl záběr třeba až po 3 dnech z toho místa. Samozřejmě na vodách, kde je víc kaprů, jako třeba tady, vám tam ta nástraha tak dlouho nevydrží a uděláte záběr mnohem dřív. Ale ty bojlízy na krmení musí být během 2 dnů pryč, to znamená, že by měly buď být sežraný, anebo by měly změknout natolik, že to rozeberou raci, protože pokud byste dál a dál přikrmovali, tak na tom místě by bylo víc a víc těch návnat a pak je to menší šance toho kapra ulovit, když to místo navštíví. Ale to si myslím, že nebude tenhle případ. Tady si myslím, že těch kaprů je poměrně dost a myslím si, že budeme dokrmovat i několikrát denně, pokud se nám je podaří správně lokalizovat. Co se týče ještě zatraktivnění, hodně používám ploboucí bojlí. Moje nejoblíbenější je broskev a ananas, protože k té rybí příchutě, k těm rybím a vůbec živočišným bojlím, ať jsou z mušlí, ať jsou z krabů, ať jsou z olejní, mám vyzkoušeno, že velice dobře funguje tato ovocná plovka. Pro mě je číslo 1 broskev a hned na 2. místě ananas. A tím vlastně zatraktivníte tu nástrahu. Když si představíte, že tam leží třeba 3 hrsti, to je odhadem 30 kusů bojlí, a teď si představíte, že by ty všechny bojlí byly stejný, tak ten kapr prostě by tam sbíral a třeba by tu vaší minul. Když to by tu jednu, kterou potřebujete, aby sebral, tak zatraktivníte tou plovkou. Na čistých vodách je to vidět i vizuálně, ale pokud chytáte někde třeba v 8, v 10 metrech, myslím, že tam už je tma, že ten kapr to nevidí, ale cítí tu jednu kuličku, že je zatraktivněná tou ovocnou plovkou a láká ho o to víc a pak vám ji sebere. To by bylo asi tak vše k taktice, s kterou tady začneme. A během asi 6-7 hodin, co jsme tady, už nám přinesla 2 záběry, tak věřím, že přijdou i další a že nějaký pěkný ryby odsaď vyndáme. Chvíli po první rybě přišla hned druhá, to krásný šupik. Rozkrmil jsem si místo tady u takových pařezů a hodil jsem tam asi 2 kila lososa s bienzymem. Když to zafunguje takhle rychle, jak to vždycky potěší. Nádherný. Doufám, že to tak bude pokračovat. Miluju pálavu, nádherný. Jezdím sem strašně rád, už asi 15 let. Pustíme ho, budeme čekat dál. Z lodí jsem vzal nádhernýho kapra, 22 kg 10. Opět Seafood ukázal svoji sílu. Nástra Seafood Česka česnek s plovákem ananas. Tu kombinaci zkouším chvíli a je vidět, že to prostě funguje. Seafood zase ukázal svoji sílu a je tady krásný šupináč. Neskutečnou radost udělal. Tak ho nebudeme trápit a jdeme ho pustit. Krásně tmavý lisec. Zabral na extra tvrdý bojlý Seafood Česka česnek ve 24 mm s plovákem ananas. Tak to jdem rychle nahodit a uvidíme, jak to půjde dál. Se setněním je tady další ryba. Zabral opět na Seafood Česka česnek s ananasovým plovákem. Hezky vysoký šupináč. Všude okolo lodi skáčou kapři, tak
Myslím si, že bude za chvíli ještě nějaký záběr, protože ryby se tady ukazujou a nádherně vysoká zdravá ryba. Zhruba po 20 hodinách se rozjel ten prut krmem bioenzymem. Ale ta ryba stojí za to. Krásný šupík 16,40 kg na 1,24 kuličku. Nádherný. Bioenzym chytá velký kapry. Krásný. Nádhera. Tak ho dáme zpátky. Jak jsem doufal, tady další ryba. 17,20, nádherný šupináč. Nástrava opět seafood, česká, česnek s ananasovým plovákem. Krásná ryba. Taky jdeme pusí rychle nahodit a snad se ještě něco povede, než to budeme muset vytáhnout. Paráda. Dneska ráno byla pěkná mlha a já vždycky ráno se snažím stát a pozorovat vodu, kde se ryby ukazují, je to docela dobrý. Protože tím zjistíte, kde ty ryby opravdu jsou a často se hodně vyplatí to na takové místo nahodit nebo zavést. Já co si ještě vždycky dělám, pokud to mám samozřejmě prostor a tady na lodi ho mám, že si krmím třeba další dvě i tři místa, třeba vzdálení 20, 30, 50 i 100 metrů od toho, kde chytám, tak, že když to jedno místo vyhoří, což se taky stává, nešlape vám třeba celou výpravu, ale ty ryby z něj jdou třeba dva dny, chytíte tam 5, 6, 7 pěkných ryb a prostě ty ryby se tomu místu pak začnou vyhybat. Tak já už si připravím jiné místo tak, že tam nahážu najednou 1 až 2 kilo bojlízu, nechám to tak 3 dny v klidu, bez montáží a pak tam položím jenom montáž s 2 hrstma kuliček. Funguje to velice dobře, protože to místo, když najmě je to montáž, tak ty ryby nejsou tak opatrný. Samozřejmě tohle nejde dělat, když sedíte někde na břehu po 50 metrech vedle sebe, tak si nemůžete krmit 4 různý místa od sebe 50 metrů, ale pokud najdete místo, kde máte prostor, anebo takhle z lodi, tak je to úplně super, funguje to skvěle. Pro zatraktivnění lovného místa jsem si připravil mix 3 druhů pelet. A to jsou petainové pelety, apetit stimul pelety a karp pelety. Pro maximální atraktivitu přidávám ještě do pelet tekutou potravu aminopower. Díky ní nám najedou ryby rychleji do krmného místa a budou se tam déle krmit. Pelety promícháme. Po promíchání aminopower necháme pořádně vsáknout minimálně 15 minut a poté můžeme jít krmit. Od rána přišlo několik menších ryb, ale teď se zase prut rozjel a z náhozu nádherný kapr 18,10. Kombinace budu se opakovat, seafood, česká, česnek, extra tvrdá s plovákem ananas. Je vidět, že na palavský kapry zbraně jetfish fungují. Takhle ho jdem pustit a znovu nahodit. Paráda. Na jeden prudu jsem neměl asi 20 hodin záběr, tak jsem si předělal místo. Přišel nádherný kapr 17,5 kg. Pecka. Nádhera. Jsem snad zvědavý, jak to místo bude chodit dál, protože dalo velice rychle krásnou rybu. Tak věřím, že ještě minimálně jedna z toho místa přijde. Nádhera. Dáme ho zpátky. Opět nový místo, opět biosquid, další nádherná ryba přes 15 kg, 15,30 kg. Takhle to prostě vypadá, když trefíte to správné místo. Předtím mi jezdil jeden prut hezky, ale ten druhý byl jenom s jednou rybou menší. A jak jsem to předělal, tak už vlastně za nějakých 5 hodin druhá ryba nádherná. A přitom ty místa od sebe jsou nějakých 30 metrů.
Nový místo opravdu skvěle funguje, je to tak půl hodiny, co jsem to tam nahodil. A je tady další ryba, tenokrát metrový šupik, 19.10, opět na bioskvit. Nádherný. Je to veliký bojovník. Nádherný, jak se to rozjelo, je to v podstatě 5-6 hodin, co jsem změnil to místo a obrovský rozdíl v rybách. Nádhera. Dáme ho zpátky a budeme doufat, že přijde ještě jeden. Thank you.
Vím, že se už budu opakovat, ale to místo, co jsem předělal, jak už mi vydalo tři krásné ryby, tak teď přišla čtvrtá. Naprosto úžasná ryba, šupináč, 22,30 kg. Famózní ryba. Bioskvit na panáčka. Udroskví. Krásný. Rozkrmil jsem to ještě mixem pelet zelitý a minopovrem, aby se to hezky uvolňovalo do okolí. Na minopovr je velice dobrý. Nádherná ryba. Opravdu mám velikou radost. Zabral v momentě, kdy jsem tahal menšího kapra, tak kolem 5-6 kil. Akorát, jak jsem ho dotahoval k lodi, tak jsem viděl, že mám na levém prutu padák a začalo se to šponovat. Ani se nebral přes brzdu, jenom prostě jel do takového oblouku. Díky těm splávkům, těm kačenám, se nikde nezamotal. Já jsme museli rychle vyhodit malýho z podběráku a tadyhle toho do něj dát. Super, díky moc. Miluju pálavu, nádherný. Okay. Série pokračuje, už ani nevím, jak to mám říct, stejná bojka, stejná nástraha, biosquid s plovkou na nás. Je to tam 12 hodin, opravdu strašně zvláštní věc. Předtím ten prut byl 20 hodin s jednou rybou menší a teď to jsem to přendal, už je to asi šestá ryba. Opět nádherný bojovný šupik 19,70 kg, prostě paráda. Opravdu nám to tady dopřává krásný ryby. Nádherný. Každá ryba je tady klenot. Nádherný. Jdeme pustit a nahodíme na dalšího. Opět úřaduje nový místo, který jsem včera našel. Nevím, kolikátá už je to ryba, protože tam byly i menší ryby, které jsme pouštěli hned bez vyfocení. Ale mám tady další výsledek. Krásný prohlubně a seafood česka česnek s plovkou ananas. Nádherný vysoký šupík, 21,5 kg. Je to prostě fantazie tady. Nádherný. Nevím, jsem hrozně šťastný. Takovýhle návrat na pálavu, to jsem ani si nedokázal představit, že něco takového může se stát tady u nás. Nádherný.
prostě nám to všechno vyšlo. Shoda všech okolností, dobrý počasí, kapry jsme našli, mají chuť a ještě se nám daří. Paráda. Díky moc, Pálavo. Nádherný. Dáme ho pašáka zpátky a ještě máme jednu noc a zítra ráno znova, tak uvidíme. Bohužel, jak jsem se teď dozvěděl, budeme to muset ukončit o den dřív. Chtěli jsme zůstat do neděle, ale na předpovědi na meteoradaru bude velký vítr v neděli a i když ty ryby nádherně chodějí, je to všechno perfektní, vychází to, tak přece jenom zdraví a život je přednější a budeme muset tuhletu fantastickou výpravu ukončit o den dřív, ale vůbec mě to nemrzí, protože to, co jsme tady od Pálavy dostali, to je úplná fantazie a já na to budu hodně dlouho vzpomínat. Paráda. A hodně štěstí. Fantazie. Nevím, co bych řekl. Myslím si, že se mi nikdy nestalo na český svazovce. Nespomínám si na to, abych takhle zachytal tak nádherný ryby za tak krátký časový úsek. Bomba. Několikátý záběr na seafood Česka česnek. Chodí menší kapříci, šupíci, ale i tak potěší. Mu se trošku nechce, ale ukážem si ho. Krásný kapr, tak 9 kilo. Pustíme ho a seafood zase nesklamá, ale vidí, že prostě ty ryby to chytá. Na svazový vodě fakt pěkný ulovky tady máme, tady z té výpravy. Výprava ještě nekončí, tak držte palce, nebo pustit. Tak máme tady asi jednu z posledních ryb. Ryba zabrala opět na seafood Česka česnek s ananasovým plovákem. Bonus byl, když jsem rybu zdolal, tak ještě v tlamě měla tady tu takovou retromontáž. Takže určitě dbejte na svý udice, ať to máte trošku bezpečný porok a právě když se utrhne, tak ať pak za sebou nevláčí takovýhle blbinec, když to takhle řeknu. Kapr má krásných 14,30 kg. Je to můj třetí lisec tady z té výpravy. Výprava se opravdu povedla na výbornou a ryby opravdu nádherný, šlo to, fakt všechno vyšlo na 110%. Tak budeme pustit, pobalit. Ještě se možná třeba něco spletne na ostatní pruty, co tam ještě máme a výprava je u konce. Máme poslední den výpravy, za chvíli budeme balit, pomalu to skládáme a můžeme už tak nějak bilancovat vlastně co a jak fungovalo. Vím, že se mě na to vždycky hrozně lidí pak ptá, jak na Facebooku, tak i mailama. A my jsme skrmili asi 10 kilo seafoodu, který teda fungoval rychle a vlastně po celou dobu a pak jsme měli HNVčka a to Bioenzym Fish s lososem a Biosquid. Oboje dvoje fungovaly perfektně a myslím si, že jsou to i dobrý typy na pálavu, když sem ještě příště pojedu, rozhodně si nezapomenu zí Biosquid, Bioenzym a seafood Česka česnek. Plovky k tomu na zatraktivnění používal jsem broskev a ananas. Takže to je takový malý tip. Tentokrát jsem ani nepoužíval obalovací těsta, které byly hodně úspěšný na té sedmičce.
když jsem jezdil, ale tady si myslím, že to teď asi nebylo potřeba, možná by byly i na škodu. Když se nám ty ryby takhle podařilo najít, tak myslím, že možná by nám to pak brali víc malý ryby než ty velký. Tak tohle to je absolutně poslední ryba výpravy. Je to nádherný, nadějný šupik. I když má malou dílku, tak má 13 kg. Myslím, že tohle je jedna z budoucností tady Pálavy a je potřeba jí chránit a nenechat to zničit. Byla by to škoda, protože tady máme vodu, která je opravdu srovnatelná s těma evropskýma a bylo by škoda o ní přijít. Naše výprava je u konce, jak jsem říkal, musíme o den dřív, protože prostě zítra přijde opravdu velký vítr a stejně bychom se tu asi neudrželi, museli bychom odjet z domu. Bylo to něco fantastického, chytli jsme přes 40 kaprů, z toho jich víc a půlka byla určitě přes 15 kg a tři nádherné ryby přes 20 kg. Všechno fungovalo tak, jak má, podařilo se nám v podstatě od začátku ty ryby lokalizovat, i když pak několikrát jsme museli ty krmné místa měnit, protože ty ryby se z nich vyplašily, ale připravovali jsme si dopředu už jiný a některé místo vydalo jednu, dvě ryby, některé třeba 10, to je různý, prostě každý to místo je jiný. Já se budu těšit někdy zase zpátky, možná hned příští rok a přeju vám, aby vaše rybařina vždycky taky vyšla takhle jako ta naše. Mějte se hezky a u dalšího videa ahoj. Sejdeme se, až budeš mít 25.